A jsem tady zase se svými odpověďmi. Markéta se ptá, přitahují se ve vztazích protiklady? Markéto, já bych řekla, že protiklady se přitahují. Protože když to vezmeme tak, že Platon říkal, že láska vznikla tak, že nejdřív jsme byli koule a jako koule jsme se kutálili světem a měli jsme všecko dvakrát. Jenomže pak se na nás rozlobili bohové, rozpůlili nás a tím pádem my hledáme ten druhý protiklad, který je proti námi, aby jsme byli šťastní a byli jsme zase celiství. Proto vznikla láska. A tak určitě je fajn, když třeba ty seš vznětlivá a tvůj partner je klidnější. Takže tam se můžeme přitahovat, protože kdybyste byli oba vznětliví, tak je naprosto logické, že byste zažívali italskou lásku. A ta ne vždycky je fajn, ale výzkumy nám ukazují, že to tak není. Protože vždycky si vybíráme partnera, který je nám trošku podobný. Takže to není tak, že protiklady se přitahují, protože se ukázalo na výzkumech, které byly z různých zemí a z různých oblastí, že naopak nás přitahují lidé, se kterými si rozumíme ve sféře kulturní, náboženství, máme podobné názory, protože i v těch sférách si ty lidi nacházíme. A je důležité si s partnerem porozumět. Takže to je pravda i není. Jdeme na další otázku. 52letý Josef se ptá, kolik má druh homo sapiens pohlaví? Josefe, v 52 letech už asi víš, že jsou mužské a ženské pohlaví. Je to takzvané genetické pohlaví, biologické pohlaví, jinak řečeno. Je nám dáno do vínku, v podstatě se jedná a rozhodují o něm chromozomy. Chromozomy jsou buď XX nebo XY. XY je kluk, XX je holka. Je to ten poslední 23. chromozom, který dává vlastně otec ženě při početí a ten rozhoduje o našem pohlaví. Ale není to tak zcela jednoduché, protože kromě pohlaví genetického nebo biologického máme ještě psychologické pohlaví, které vlastně spočívá v tom, jak se cítíme v té dané roli. Jestli se identifikujeme nebo ne. A kromě toho ještě tady máme sociální pohlaví. A sociální pohlaví, to je ten gender a tam je to tak, že ve skutečnosti je jich velké množství a mám pocit, že stále a stále přibývají. Takže náš pan profesor jich napočítal až 350. A dnešní poslední otázka je, kdy začíná člověk svůj sexuální život? Ptá se Vanessa. Vaneso, člověk je tvor sexuální od narození až vlastně do jeho konce. Takže svůj sexuální život a libé pocity zažívá už velice brzo po narození. A samozřejmě, i když si to určitě nedovedeš představit, protože koukala jsem, že ti je 16 let, tak sexuální vzrušení a lásku zažívají i tví rodiče a dokonce prarodiče, nebo pokud je máš ještě praprarodiče. Ale ptáš-li se na to, kdy se začít milovat, kdy člověk má poprvé svůj sexuální styk, tak tady jsme dělali výzkum před pár lety s Deníkem, a tam nám se ukázalo, že téměř 50% kluků má svůj první pohlavní styk až po dovršení 18 let. A zhruba tak 36% holek až po dovršení 18 let. Ale vždycky je potřeba si počkat na to, až poznáš toho pravého muže a cítíš se na to. A určitě není dobré začínat před 15. rokem života. Tak, a co na to umělá inteligence?
Začátek sexuálního života se může lišit u každého jednotlivce. Většina lidí začíná prožívat sexuální pocity a zájem během puberty, což je období, kdy dochází k fyzickým a hormonálním změnám těla. Průměrný věk puberty se může lišit, ale obvykle se objevuje v období mezi 9 a 16 lety. První sexuální zkušenost obvykle nastává později, a to v adolescenci nebo v raném dospělostenském věku. Průměrný věk prvního sexuálního kontaktu se také může lišit, a to v závislosti na geografickém regionu, kulturních normách a individuálních hodnotách. Důležité je si uvědomit, že každý jednotlivec má svůj vlastní jedinečný časový rámec a pocity ohledně sexuálního života. Kromě toho by měl být sexuální život založen na vzájemné dohodě, zralosti a respektu mezi partnery. Umělá inteligence má určitě pravdu, ale Vaneso, ty nezapomínej, že i při prvním pohlavním styku můžeš přijít do jiného stavu a právě proto je důležité myslet na antikoncepci. Je dobré se poradit se svým gynekologem, protože ta individuální antikoncepce přesně určená pro tebe je to nejlepší řešení. My sexuologové většinou doporučujeme metodu pásek a kšandy, což znamená kondom a ještě k tomu hormonální antikoncepci. No a myslím, že dneska jsme se vyčerpali. Těším se, až se uslyšíme příště. Ahoj!